Strana 7, cvičení 5. Přečteme si zadání. Do sešitu narýsujte úsečky, pro které platí. Začneme úlohou A. Délka úsečky KL rovná se 62 mm. Náčrtek konstrukce zápis, když rýsujeme. No ale pokud rýsujeme pouze úsečky, myslím si, že nemusíme dělat náčrtek. Dovedeme si to představit, takže začneme i hned rýsovat. Tak, krajní bod K 62 mm, to znamená 6 cm 2 mm. KL. No, ale ten zápis vždycky uděláme. Pokud něco narýsujeme, zapíšeme, co jsme narýsovali. Narýsovali jsme už sečku, jejíž délka je 62 mm. Pokračujeme dál. Délka úsečky PT rovná se 27 mm. Tak to si myslím, že už byste zvládli sami, to bylo něco podobného. Podíváme se tam, tady a pozor, délka úsečky RS 3 cm 9 mm. Tak to si pro jistotu narysujeme. Krajní bod R a teďka S 3 cm, ale nekončíme 9 mm. Takže tady těsně před čtyřkou, abych to trefil, výborně. Protáhnu. RS a narýsoval jsem úsečku. RS, jejíž délka rovná se 3 cm 9 mm. No a D, pozor, tak tohle to ještě narýsujeme také. Délka úsečky AB, no ale tímhle tím pravítkem, jeden decimetr, to je 10 cm, ale dva další, tak já si musím protáhnout pravítko. U máte taky protahovací pravítko, jako já? Ne? Zkuste to na své interaktivní tabuli. Tak, krajní vod A. A teďka jeden decimetr. Centimetr 1, 2, čili 12 cm. Je ten druhý krajní bod. Zapíšeme délka úsečky AB, rovná se 1 decimetr 2 cm. Takže jsme si zopakovali m, rýsování úsečky dané délky.